Fuori, Chichi. Adesso vieni. Ci dà. Ubas. Nascuri. No. Je, pardon. Tak Peťko, to jsou ty lidičky, co to pro tebe udělali. Všichni. No a tyhle ty nádhery byly pro tebe přichystaný. Podívej se na ně, jak to mají nádherný. No, zatím Ford je krásnej. No. Takže aspoň takhle, aby si viděl, že ty lidičky mají rádi to, co ty. Podívej se tady. Peugeotka. Jak z fabriky. Prezence. Prezentace. To jsou nevěsty. Jo, a Míra říkal bráchovi, tak vy jste bratr Míry Kohouta. Jo. Aha. Tak to vás ráda poznávám, my jsme s Mírou pracovali dlouho spolupráci. Pana Kučeru jsem nestihla pozdravit ještě. No, přesně. Tak, jabloní. A vy jste taky z Borů? Ne, já jsem z Lípy. Jo, z Lípy. Tohle byl na Ford. Jo, jo. Ne, a Béso. Jo. Tak není co, není důvod, co se zapovolá. Kolik jich máš? Já nevím. Mně mamka mi dala dvě misky a čau. Ale tak my jsme u stroje, tak na nás vidou vlastně.
hodně lokalit těch ty filmaře. Ano. My jsme to nestříkli. Co já jezdím filmoval, tak ty lokality jsou prostě takový všechno stejný. A vy jste režisér, jo? Ne, já jim půjčuju autíčka nebo motorky. Jo, takhle. A vy máte i starý motorky. No, mám. Já jich mám asi 20. Mám, jo. A všechny jezdějí? Taky ne. Taky ne. Mám jenom jednu prdel. No, Tatranky. Tady, tímhle tím jedeme. Touhle krasavicí. Tam jsme se vešli, teď hele jí tady. No a tady je celý ten ansábl. Ten je nádherný. Trabančík, já a můj trábí. No, tady jsou ty lidičky. Hle, to smě, to smě. Já to študoval. Kolej jsem si to auto ze Skoda, pak jsem si koukal do odborní citátory. Tak a jedeme se podívat na odloj. Rozjezd. Kažat, jo. Come on, let's go.
Jo, ty má! Když tě poprvé slyšíš orlo... Brzí, ale nevědím to. Tohle je Orloj v Krištofově údolí. Ještě máme čas, 11 hodin bude bouchat. Účastníci zájezdu. Jo. To je snad ten žlutej. Tady ten pán nás vozí, tady ten pán je trabantem s paní. Tady v tom jsme měli jet, ale nebyli jsme dostatečně oblečeni, aby jsme zmrzli. Karča nevydržela, potřebovala sváču. Doplnila kalorie. Jo. A jinak nosíš dobrý. Máme i no tak vidíš. Máme dobrýho. Vemte si. Tyjo, jste dělali šaky. Jo. Karolina. Ať to nemusím se tím dát. Dneska mám i kafe. Hele, tam se. Jeden dokonce tamhle těch 2008, jak je napsaný, takže to bylo udělané. A tady se nevybírá. Ne, asi udělá lesnice. No, jak je nadšené. Tady dole je jeho fotka.
Jo, to je on. Asi o toho. Ještě se to nejde. Tam vykáze, tak tam je ještě tohle to byla trafikální tepí. Dobrý. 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 Čapí hnízdo v severních Čechách. Tak aby děda viděl, o co chudák přišel.
já jsem ho taky nevypnul. Já totiž vždycky se pojistím na zrcátko a pak rovna hodinu zrcátko zase. Uši, a jak to, že jste to neoznačkovali tady volejem? A co to máte za stroje toto? Protože tady nic, ten nekapu. A jo, jo. Jsem vyfárala tenhle kopec a už mi to stačí. Překážím, veď. Ne, dobrý. Já mě zase chodíš podpůj, nezajímá platá ruky, no? Ještě jsem ráda. Západního Německa. Minimálně. Kde jsou ty tam bez děsí? Tamhle, já už vidím.
80 jsem tam nacpal. Jenom, jo. No. To je 400. Tak ještě můžeme někam vydat. Zase prokaučoval.